Hello there, Tresilors, dáme ruce, vítejte vás u trošku takový retro hry. Dámy a pánové, toto je Age of War, hra, o který aspoň musel jste slyšet, aspoň někdo z vás. Legendární hra hrána na serveru superhry.cz nebo samotný ageofwar.io. Tato hra, jak podle názvu Věk války, je, že zabijíte nepřítele, získáte XPčka a dostane se do jinačí éry. Tato hra má dokonce i pokračování Age of War 2, který je trošku lepší, byly přidány RPG prvky, takže pokud by se vám tohle video líbilo, hoďte like, komentář a napište do komentáře, chci část 2. Takže my se na to vrhneme. Normal, harder, impossible. Normal je jednoduchý, harder, OK. Impossible? Ne. Zkusíme harder. Hraje trošku nahlas. Postavil jsem si turek. Ta hra je hodně nahlas. Takže. Aby jsme si vysvětlili, jak hra funguje. Funguje pomocí slajdovacího okna, kde my vidíme zde základu nepřítele a zde je základna naše. Nahoře máme menu jednotek. Hra je strašně nahlas. Menu jednotek. Club menu. Slingshot. Dino Rider. A speciální abilita, což jsou meteority a takový trik. Pauzněte hru a pak zmáčkněte bezerník. A máme 150 penízku. Můžeme si koupit turet? Ne. Ale tenhle prodáme. A koupíme za to mlácečku slepic. Potřebujeme 4000 expů na další fázi. Ne. Zatím jde málo nepřátel. Počkáme si, až pojede Dino Rider a hodíme tu speciální abilitu. Tisíc je spolu, 12, no, ono tady rychle, no ta hra není pomalá. Mimochodem, ajčko tady je docela načítovaný, má neomezeně bodů, jenom má prostě časový odpočet, kdy začne spamovat prostě moderní jednotky. A Dino Rider. Dva? Proč do třetího? Necháme padnout z tohohle vojáka. Tak. Počkáme, jestli něco nepošle. Nepošle. Počkáme, jestli se doklepá obrazovka. A 5 kiločo, výborně. Základ dostala lehké poškození. V dalším levelu se nám vytuní. Nejlepší je posílat clubmeny, který chytají damage a ostatní, který střílej a prostě odstřelují nepřítele z dálky. Tři tisíce expu skoro. A nepřítel koupil nejlepší katapult. Ne. A do prkna.
Nepřítel upgradeoval éru rytířstva. To je úplně vedle. To není dobrý. Sledujte, jak ten rytíř bude všechny vám tapovat, jo? Ten je nehorázně broken. Ale zase jako 65 peněz. Dino Rider. Upgrade. Prodáme toto a koupíme ohnivý katapult, Swordman a Archer. V této éře jedna z nejlepších abilit, co je, což jsou šípy, ukážeme se. Počkáme, dokud nedojde kaskáda. Jo. Borec s mužkou. Kuší. Tak. Jezdec je tady velmi OP jednotka. I když má turnajový oštěp. Nemlaď mi do toho. To není dobrý. To není dobrý. Parchant. Tak. 14 000. Budem první. Stačí zabít toho koně. Skvělý. Ne, je první, sakra. Další doba, křižáci a křesťané. Nejvíc zbytečná síla je to tady. A to je nesmrtelnost na fotku. Prodáme děla. Koupíme kanon. Většina lidí, co hraje Age of War. Sakra. Sakra. What? Did my god mode? Jsem posral. Většina lidí, co hrál Age of War, tvrdí, že ta poslední červená tureta je nejlepší. Nemůžu souhlasit, ale je špatná. No, radši prostě tu žlutu. Mají stejný dostřel, stejný damage, jenom prostě tento se rozdělí na 3 náboje. Tak. Tohle je masakr, tady tahle část. Hlavně tenhle kanonýr za 1000, to je boss. Parchant má dělo. Jsem tak toho brzo. Já si nesmím myslet, že ho porazím. Ono to je těžká hra. 45 000 na další z éru. To je hodně.
další éru máme éru moderní. Což ještě víc v hubu. Aha, on má ten výbušný kanon, Parchant. Jej, jsme první. Tady vidíte, jak to funguje. What? Ano, 7000 za turetu, to už je dost. A 7000 za tank. Ale 200 000 expo. Tohle bude na dlouho. A to prdele. Dva tisíce nás stojí pěšák. Ten demoman je hrozně overpowered jednotka. What? Dva tisíce. What? 2000 za jednotku? Jo. Co mluvím, no? Jo. What is? Tak čus. Pořád mě někdo ruší. Upgrade. Zapte ty pitomce. Sakra. Zabo. Zabo. Jo. Oh, já na to nemám. Bombardér je trapný, on je to urol. Punku tě. Já mám prachy. Čady, takový. S tím, že ještě neposlal tank, tyhle. Tohle jsou. Dík. Fuj. Proč tak drahý, ty turety. Vole. To razo. Do prdele. Ne. Ach jo. Dobře.
Tady jsem se zelal, ono tohle je fakt těžká část. Ono už to je v podstatě potom už jen vesmír, který je úplně stejně otravný. Takže jo, pokud chcete druhou část, napište komentář, chci část 2. Takže jo, my se budeme u další produkce. Čau!